Zdravím vás lidi, vítám vás tu u nového videa, který je tentokrát ze hry Counter-Strike Nexon Zombies. Musel jsem si dát trošku záležet na tom, abych neřekl nějakou blbost, jako nějaký jiný název či co. A dneska to tu natáčíme s Dominátorem XX. Nazdar. Tak jsme si řekli, že pro vás natočíme zombie scenario, což to je právě tato mapa. A naším úkolem je prostřílet se hordou zombí, velikou hordou zombí, až na druhý konec k bossovi, který rozhodně není lehký. Normálně bychom na to měli, ho měli asi zabít ve dvou nebo ve čtyřech, možná i 10 lidí, aby to bylo jednodušší, ale takhle, když na něj půjdeme jenom my dva, tak to bude takovej gameplay, jako jaký byste asi tak od nás nejvíc čekali. OK. Já si koupím svůj rotačák. Dobrý, mám ho. Ale potřebuji ještě munici a to mi na ní nestačí prachy. Tak. No, je to divný, no. A už tady běhají hajzlové jedny. Jinak, co je nevýhodou u rotačáku, je to, že z něho střílíte sotova chvilku a během chvilky máte munici úplně v háji. No a klepe se obrazovka, což to si asi teďka všimli. Člověče, ty si to aspoň dáváš, ty. Ty máš normálně... Nejsilnější, jo. Mně se spíš zdá ten rotačák nejsilnější. Říkej si, co chceš, pro mě je rotačák jedna z nejsilnějších a taky nejtěžších zbraní. Jo, jinak tady na začátku bychom asi mohli strávit tak maximálně prvních 5 minut, pak bychom se mohli prostřílet až na konec, co myslíš? Jo, hnedka tam běžím za tebou. Jenom jsem si tady od tebe čornul ten tvůj kulomet. Ne. Já budu mít M2 až šestý den. Teďko to je pátý den, co mám kulomet jako rotačák. Jo, to bych tam mohl dát klidně odkaz na Dominátorův kanál, protože je to vlastně člověk, co mi hodně pomáhá s videama, tak byste mohli dávat odběry i jemu. Ten se na mých videích taky často podílí. To je taky pravda, no. Jo, už tam běžím. Jo, to vám ještě takhle něco v tom krátce popíšu. Zombie shelter je něco jako na způsob Minecraftu nebo nějakých jiných stříleček, kde vlastně musíte, nebo ne, že musíte, ale máte tam prostě za úkol ubránit svoji pevnost. Tomu té se říká shelter. A musíte jí po dobu snad 30 nebo 10 dnů. Já jsem to posledně hrál asi 10 dní a pak jsme myslím, že i vyhráli, ale pokud, já nevím, možná jsme prohráli nebo vyhráli, já fakt nevím, ale hraje se to přibližně 10 až 15 dní zhruba. Někdo dokonce říkal, že tam vydržel až 30 dní, ale to snad jenom když zabijete bosse. Ne, no jako těch herních jsem měl na mysli. Já ti nevím, já se,
Já jsem takhle mě ten jeden den a noc trvaly zhruba dohromady plus minus 30 minut. Jo. Jo, to je pravda, no. Díky za radu. To je pěkný, to nabíjení. Dlouhý, no, to je pravda. Jo, tady koukám, že tam máme do prdele dva ortry, nebo jak jsi jim říkal, že se jmenujou. No, a já jsem právě teďka chcíplo. Já tam hnedka běžím za tebou a co to tady máme? Tady budu muset asi zase vzít minigun. Mrazák. Jo, to je tam to, co jsi říkal, že jsi získal, jenomže já to ještě vlastně nemám. Já to budu mít. Jo, to je pravda, no. Já jsem zkoušel pořád něco craftit, jenomže ono mi to furt nejde. Mám jich 25 600, takže jako by to něco mělo stát. A to jako musím mít, jo. Kurva, ne! Ach jo. No tam běhá nějaký čokl, ne? Jinak, jak vidíte, je to hodně složitý tady se probojovat tou velkou hordou. Jakmile jich na vás běží opravdu hodně, tak už se to prostě nedá, no. Jo. A jinak vykraftěný mám tenhle ten kulomet. Teďka jsem tam ale koukal celou dobu na ten název a nějak jsem ho zapomněl hned. Jak to, že ty těch matek dostáváš takhle hodně? Jo, ty jsi tamhle, ty vole. A ne, vlastně ne, moment. Kde vlastně seš? Jo, tamhle seš. Už jsem si tě všiml. Já se musím prostřílet tou velkou hordou, kurva. Jo. Tak dělej, resni mě už ty kráme jeden, nebo tě prcnu takovou, že to... Že budeš poslouchat. Tak já si tady vezmu oblíbeného Balroga a vezmeme tady, pak ještě z pistole kratší ty. Co je? Jo, tyhle ty chceme ještě. A secondary weapon, equipment, jeden granát, equipment a cože? Equipment a ještě jednu zbroj a jdeme na to. Určitě jste si také všimli, že Balrog střílí svoje náboje a ty vlastně potom vybuchují. Takže to způsobuje takový damage, asi něco jako na stejný způsob granátu, bych řekl. Ale jo, když všimni si, ono, když to bouchne, tak to zabije ty okolní hned. Ale body, super. Sice jenom 150, ale i tak se to hodí. Ty jsi vlastně říkal, že jsi tuhle tu mapu prošel celou. Kde je potom boss?
No a konec je kde? No tak to jsi mi teda pomohl. Myš, maš. Maš, myš. Vidíš, jsem ti říkal, ono to vybuchuje a bude to způsobovat nějaký to poškození ještě těm ostatním zombíkům navíc. Naštěstí jsme v shopu, takže si můžu hned kupovat munici. Kolik máš killů a jaký máš level? Ty hajzle. Taký mrazák. Já to nedávám za vinu tvojí zbraně, já to dávám za vinu tobě. No jo, to je tak, když se kámoši hádají. Sakra! Chytli tě pracandy! No, jak je shelter, tak v shelteru to vlastně dává taky takový tu stoprt. Ten to hází přímo pod sebe dokonce. Takže takový pěkně nepříjemný zmetek. Jo. Hurá. Si musím dokoupit munici, naštěstí se to dává F2. A jsou tu rovnou dva. Level 38, super. Musíme se jinak hodně snažit střílet tady do toho s tím chapadlem, protože ten má vlastně schopnost vám přímo sebrat i zbraň. Je úplně jedno, jakou máte zbraň u sebe, sebere vám pistoli, ale i samopal. A pokud máte i něco těžšího, tak vám sebere i něco těžšího. Kurňa. A já taky. Ne, to já už jsem to věděl předtím, to jenom že jsem tě zapomněl říct totiž. Super. Už jsem zobral další. To se zase musíme prostřílet, jo. Já naštěstí ještě žiju! Já tě ho stejně možná sebral už. Kurva, no tak asi nesebral, když jsem chcípl taky. Aha, ono se to hnedka tady tak krásně zkrátilo, jo. Tak to je fakt nádhera. Tak už jsem tě sebral chudáka lootboxa. Tyhle chcípni ty orteráků, nebo jak se jmenuješ, no hurá, už jsem jednoho zabil. Ten druhý bude trošku oříšek. Promiň. Prosím tě, já nehraju střílečky poprvé. Já, víš,
Teď přece víš, že jsem hrál Unreal Tournament. No. Hurá, už se to... Co je? Kurva. Jehehehe. Uši mám. Do prdele. A já už tam stojím. Co mám dělat? Co mám dělat, ty vole? Kurva, Ortr. Ach jo. Jako sorry lidi, že tak chcípám, že tak pořád chcípám, ale ono se to v téhle části prostě nedá. Já vím, ty výbušní jsou i v šeltru. A ty tam už budou, myslím, že druhý až třetí den. Round Violet. Dej rychle Erko. Dobrý. Už zás? OK, tak tak lidi, já to na chvilku stopnu a pak to zase spustím to natáčení zatím. Tak jsme zpátky lidi, trošku jsme tady malinko chcípli a přesně tady na tom místě jsme umřeli a ono nám to nahlásilo round Violet, což znamená v češtině, že jsme prohráli kolo. Kdyby někdo nevěděl. No a mně dochází munice, takže já si musím hnedka jít koupit. Mohl bys to tady kolem mě vystřílet zase, já si musím jít koupit munici. Tak naštěstí je tady ten obchůdek hnedka tady u mě. Kurva, já jsem zase sekl v těch rukách. Já vím, ale já to tak říkám schválně. Něco kolem 16. Ty vole! Ortr! Nechoď doprostřed! Do prdele! On je přímo za... No. Ne, nedělám. On byl přímo za mnou a zase mě zabil. Do prdele, já jsem si chtěl koupit municu. No a ještě štěstí, že tady už je to zkrácení, takže jako... Se aspoň nemusíme tolik namáhat s tím to obíhat. Což to je docela pěkný, že to přímo do téhle hry dali. Myslím, že já jsem ho zabil, ale to je jedno. Proč ty Ortrové třeba nějak neblikají nebo něco, že jsi jim ubral životy? Když to by to asi bylo už takový moc jednoduchý a připadalo by to spíš jako obyčejná dětská arkádovka, nebo jak bych to řekl. Nebo k čemu bych to jinému ještě mohl přirovnat? No, jenom, že já jsem se zase někde sekl, nebo co? Ty vole. Ne, tentokrát to nebyly ruce, já jsem se sekl normálně, to byl asi nějaký lak, nebo něco. Už zas? Nechcípneš. Cípl jsi? Ach jo. Ten výbušnej hajzl, kurva! A to je jedno už. Jak se potom dostanem zas dál? OK, no, tak to radši, be, tak bejte vůj, to radši co nejrychleji doběhnu. No a prosím tě, jsem ti říkal, že nehraju střílečky poprvé, když jsem hrál Unreal Tournamenta, tak vím, jaký to je ve střílečkách, jenomže já jsem to hrál i jako onlineovku a v onlineovce tě vždycky zabil hráč a ne umělá inteligence. Auaj, vy kurvy jedny výbušný.
Seber si tam ten lootbox. Kurva. Je. A. To je zajímavý, ty získáváš nějak moc často ty looty, nebo co, a já nezískávám skoro nic. Já vím, ale jako, taky bych si chtěl vycraftit nějakou pěknou novou zbraň. Zatím jsem měl akorát štěstí si jenom vycraftit nějaký obyčejný snajperky nebo samopaly a místo toho bych chtěl ale taky nějakou tu balrogovskou pušku nebo něco. Aha. Ty vole, to má tolik životů? Jsi až prdel, ne? Jak to chceš kurva zničit? Na to si vezmu rotačák, ty vole. Jo, mám. No, hrajeme už 21 minut. Teda spíš točíme 21 minut. No, jenom, že počítej s tím, že ono mi pak to hodí to, že jo, error nebo něco, že prostě se to seklo to natáčení. Kurva, ten kulomet fakticky nevydrží dlouho střílet. Když bouchl ten výbušný, tak jsem se tam dostal. Sakra zase. Kolik jich máme zničit vůbec? Máme je zničit jako všechny, nebo stačí jenom dvě? Do prdele, už jsem zase chcípl. Ty vole, co my to jsme za borce, když takhle snadno chcípnem. No, stejně jsme to prohráli, takže pak budeme radši točit šeltra. Tak lidičky, tak my se s váma loučíme. Bohužel nám to v tomhletom díle dneska nějak moc nevycházelo, ale to bude tím, že jsme tu byli na to jenom my dva. A tyhle ty mapy, ty scénária jsou většinou určený tak pro maximálně 10 lidí, aby to šlo co nejlíp. A takhle, když jsme na to jenom my dva, tak to nedáme skoro vůbec. Je nám líto, že jsme to nedohráli až úplně do konce, ale snad se nám povede příště, tak doufám, že nám to zvýší, ne, kecám. Doufám, že nás aspoň budete i nadále sledovat, mě a Dominátora. A budeme se na vás těšit příště, takže naschledanou. Čau.